Svět, který známe a stále objevujeme, existuje na základě mnoha fyzikálních a chemických procesů. Bez nich by nebyl možný život ani vývoj. Jedním z těchto procesů je rezonanční vlnění. Příkladem je sestava dvou ladiček. Úderem na jednu z nich se za chvíli identicky rozkmitá i ta druhá, přestože je mezi nimi určitá vzdálenost. Potřebujeme světlo k životu? Ano. Kdyby nebylo slunce, veškerý život na Zemi by přestal existovat. Co nám poskytuje? Světlo a teplo. Je možné přežít bez světla? Ano. Je možné přežít bez tepla? Ne. Došlo by totiž k vychladnutí organismu a následně ke smrti. Člověk čerpá tepelnou energii z nitra Země, a sice v infračerveném spektru IRA. Díky tomu mohou lidé uvězněni pod zemí přežít řadu dní, přestože nemají kontakt se sluncem. Co je vlastně světlo? Je to spektrum vln o různé délce. Nejdůležitější pro lidský organismus je světlo lidským okem neviditelné. Konkrétně o vlnové délce od 750 do 1500 nanometrů, tedy infračervené světlo IRA. Díky stejné vlnové délce a šířce propustnosti lidské pokožky i zemské kůry má infračervené světlo schopnost proniknout až do krevního oběhu. Infračervené vlny se dostanou až ke krevním destičkám, takzvaným trombocytům. Jejich výběžky mají stejnou délku jako infračervené světlo, jsou v rezonanci, kmitají a díky tomu vytvářejí tepelnou energii a tím v organismu vznikají ideální tepelně energetické podmínky. Nedílnou součástí infračerveného spektra je červená barva. Pro naše podvědomí je to příjemná barva, která způsobuje, že se v její přítomnosti cítíme dobře. Například při západu slunce. Stejně tak je nám velmi příjemně u rozpáleného krbu nebo v létě u táboráku. Proč? Protože vyzařované infračervené světlo blahodárně působí na lidský organismus. Inženýr Eugeniusz Motyka objevil, že ideální tepelně energetické podmínky v organismu jsou pilířem dokonalého zdraví. Co jsou ideální podmínky? Když má zemědělec ideální podmínky, čeká jej bohatá úroda. Ovšem stačí, když jedna z podmínek nebude ideální a úroda bude mnohem slabší, ne-li vyloženě špatná. Pokud však zemědělec problém odhalí a vyřeší jej, znovu se bude radovat z ovoce své práce. Podobně je to s lidským organismem. Za ideálních podmínek bude pracovat optimálně, jelikož nově vznikající buňky jsou zdravé a bez patogenních funkcí. Vznik takto dokonalých buněk umožňuje působení infračerveného světla IRA. Inženýr Eugeniusz Motyka objevil, že trombocyty přijímají energii v infračerveném spektru IRA. Kmitáním vytvářejí teplo, které dále rovnoměrně předávají do celého organismu. Život je založen na nedokonalosti. Výsledkem této nerovnice je ztráta. Je to vždy teplo. Přístroj Minimedic vytváří ideální tepelně energetické podmínky, aktivující procesy vedoucí k regeneraci organismu. Účinek IRA spočívá v tom, že nové buňky vznikají v ideálních podmínkách. Výsledkem je pak obnovení vitality a zdraví. Přístroj můžeme používat rovněž každý den preventivně. Díky tomu chráníme sebe i své blízké před vznikem nejrůznějších onemocnění, včetně vážných. Uchováváme si tak zdraví a vitalitu. Originální přístroje Minimedic se vyrábí pod dohledem tvůrce zařízení a majitele firmy Biohenex, inženýra Eugeniusze Motyky, v jediném výrobním podniku v Evropské unii z ověřených a otestovaných komponentů. Zdraví.